Teď by nás čekala derivace. Co to vlastně derivace je? Možná už jste to někde slyšeli, ale je to takový divný, zvláštní pojem, takže pojďme do toho zkusit trochu proniknout. Co to teda je ta derivace? Derivace nám v podstatě říká, jak rychle se mění nějaká veličina. To znamená, ta veličina může být různorodá. Může to být třeba, řekněme, rychlost. To znamená, tady máte jedno město, to znamená třeba Praha. Tady druhý město, třeba Brno. Dejme tomu, že vy jedete autem z Prahy do Brna. Znamená brm, brm, brm. Tak. No a teď je o to, dejme tomu, že tady vyjedete, pojedete pomalu a tady budete pořád a pořád zrychlovat. Pořád, celou tu cestu. Tak to vlastně znamená, že ta rychlost se mění. A ta derivace nám vlastně říká, jak se ta rychlost mění. Jako jestli jako jde nahoru nebo brzdíte a jde dolů. Znamená, to je právě o tom je ta derivace. Tak, to znamená, my když si to trošku jakoby zpřesníme, tak když se potom budeme bavit o nějakých funkcích, tak vlastně ta derivace je směrnice. Tak, to znamená, o co jako jde, když tady jako hodím nějaký grafík. Tak, tohle je prostě osa x, tady osa y. Tak, derivace je vlastně směrnice. Jako tady jde o to, že teď si tady prostě hodím nějakou funkci, prostě nějakou křivku, jo, nebo tohle to opravdu berte jenom takový jako úvod, jo, aby jsme se jako trošku jako navnadili do té derivace. Takže zatím jako nic. Třeba klidně, proč ne? Tak. No. Zkusím trochu víc rovně. Protáhnu si osu x tady. Tak. No a teď jde v podstatě o to, že my, jakoby, když se na tu funkci díváme, tak my se můžeme zabývat tím, nebo někdo se vás může zeptat, dobře, a jak se ta funkce jakoby chová, nebo jaká je směrnice té funkce v nějakém konkrétním bodě. A to právě je vlastně to, co my budeme řešit. To znamená, tady se vás někdo zeptá, třeba tady, jo, mám tady nějaký bod. A teď se vás někdo zeptá, hele, a jaká je tam směrnice tady v tom bodě? To znamená, on vám to vlastně říká, jak se ta funkce v tom bodě vlastně chová. Jak rychle se mění, třeba roste nebo klesá. To znamená tady, když jsme vlastně počítali nějakou derivaci v tom bodě, tak vlastně nám vyjde nějaký výsledek a to nám říká, jak se ta funkce chová v tom konkrétním bodě. My jsme si říkali, že ta derivace je vlastně směrnice. Když si to vezmete, tak když vám takhle nakreslím úplně mimo tady od toho grafu, takhle přímku, dejme tomu, že je to takhle rovná čára. Tak co to znamená? A někdo se vás zeptal, OK, a jaká je směrnice? No tak vy v podstatě jakoby to, co víte, alespoň z toho, že je to takhle přímka, je to rovná čára, tak víte, že ta směrnice je v každém bodě stejná. V tomhle, v tomhle, v tomhle. Nevíme jaká, ale prostě víme, že je v každém bodě stejná. I tady a tak dále. Tak. A teď právě jde o to, že když víme, že tady je stejná všude, tak možná jste někdy v těch učenicích viděli, že když se oni ptají, mají takhle funkci a teď se ptají na tu derivaci v tomhletom, nebo tu směrnici v tomhletom bodě, tak my jste jí takhle nakreslili takovou tečnu. Že jo? A nevím, jestli se mi to povede, jo, že se to jako dotýká to. Jinak řečeno, tady my se vlastně můžeme tím pádem ptát, jaká je směrnice této tečny, že jo? Protože jsme si říkali, že na té tečně je všude ta směrnice stejná, protože je to rovná čára. A tím pádem i tady. A pokud v tom bodě se ta tečna dotýká té funkce, tak na té tečně, nebo ta směrnice v tom bodě té tečny a té funkce musí být stejná. No a protože je ta směrnice stejná všude tady na té tečně ve všech těch bodech, tak vlastně nám, jakoby, když se někdo zeptá, jaká je směrnice tady v tom bodě, tak vlastně my budeme zjišťovat směrnice tady té tečny, ne? Jo? Snad je to pochopitelný. Tak. No a teď vám v podstatě může jakoby vyjít, teda, že nějaká ta derivace bude třeba, teď plácnu, jako jde to takhle dolů, že jo?
To znamená, tady to jako klesá, takže jako asi bude záporná, takže teď plácnu úplně, si vymyslím minus dvojka. Teď budeme třeba tady. Všimněte si, že tady zase, když si udělám takhle, tečnu, a zkusím to ještě trochu blíž, tak udělal jsem si tečnu, tak zase tady na té tečně, a ještě tak udělám, ale je to prostě rovná čára, když se mi to moc nedaří, tak ale je to modrá čára, teda rovná čára, tak tady, vlastně to znamená, my tady, jakoby ta tečna je tady úplně rovná, tady v tom bodě, vlastně to tadyhle klesá, a tady u toho bodu to zase roste, v tomhle bodě se to přesně láme, to znamená tady, pak uvidíme, až se jakoby tím budeme zabývat trochu víc, takže ta derivace vlastně v takovýchhle bodech, kdy se přímo láme to, ten pokles a ten růst, tak je nulová. Zatím jako moc nepřemýšlíte nad tím, jako proč, jo, tak. No a teďkon, třeba mě bude zajímat tenhle ten bod. No tak v tomhletom bodě, v tom bílém, zase udělám si tečnu, tak zase budu mít jako nějakou derivaci a zase můžu sledovat pochopitelně derivaci v tomhletom bodě, to znamená derivaci tyhle ty tečny, jo, a ta derivace bude třeba plácnu 1. Jenže, jo, už bude kladná, protože to roste. Jsme v té rostoucí části. No a teďko, že když budu třeba tady, tak tady, takhle udělám tu tečnu, tak tady vidím, že to roste ještě víc než tady. Jo, takhle to prostě pořád ještě víc to jakoby roste. Ještě rychlejc. No a tím pádem ta derivace bude třeba 2. To znamená větší než tady. A tak dále. To znamená, ta derivace nám skutečně říká to, jak rychle se jakoby něco mění. Tak snad jakoby tady jsme udělali takový základní jako vhled do té derivace, takový jako úvodní představení. A teď tímhle tím vším se vlastně budeme jakoby zabývat hloubša a hloubša. Uvidíte, že jestli vám tady něco teďko nedávalo úplně smysl, tak to se k tomu později dostaneme a potom to už smysl snad dávat bude.